Na konci března se v Jihoafrické republice konal nejsledovanější etapový závod dvojic na horských kolech APSA Cape Epic. Hlinsko zde mělo své zastoupení díky Filipu Adelovi, který spolu se svým týmovým parťákem Janem Jobánkem závodil za tým Mitas Superior. Pro oba to byla první účast na tomto těžkém závodě, který začíná v Kapském městě a cyklisty provedl i kolem Stolové hory. Filip Adel a Jan Jobánek se v Africe připravovali už 2 týdny před závodem, aby si zvykli na změnu klimatu a vyzkoušeli svá kola na jiném povrchu, než na jaký jsou zvyklí z domácího prostředí. Jejich příprava se však neobešla bez problémů, protože Kapské město zachvátil požár. Závod trval celkem 8 dní. Dlouhý byl 748 km a závodníci, kterých bylo celkem 1200, při něm nastoupali 16 000 metrů. Dvojice Adel Jobánek dosáhla nejlepšího výsledku hned při první etapě, kde skončila na 10. pozici. I v dalších etapách podávali vyrovnané výkony bez větší krize, které je v cíli klasifikovali na 12. pozici v celkovém hodnocení. Tento výsledek lze v konkurenci, která se na Cape Epic sešla, považovat za úspěch. Závod ovládl olympijský vítěz Jaroslav Kulhavý spolu se svým týmovým kolegou Sauserem. Na stříbrné pozici pak skončil Kristián Hinek s Albanem Lakatou. Pro českou výpravu se tak jednalo o velmi vydařený závod.